asi 250 Renault Plus je minerálně renovační a vyrovnávací omítková směs s univerzální oblastí použití k úpravě starých omítek, a to i objektů památkové péči. Její předností je možnost použití pro sjednocení nerovných různorodých podkladů v jedné ploše, a to i při různých tloušťkách. Dá se použít jako standardní jádrová omítka, vyrovnávací stěrka i štuková vrstva. Při stabilním podkladu nemusíte nic škrábat ani odstraňovat původní nátěr. Nutná je ale orientační zkouška přídržnosti. Můžete ji taktéž použít pro vytvoření šambrán, bosáží a podobných ozdobných prvků, jako například na fasáda historických budov. Při rekonstrukcích je ideální také k omítání dřevěných stropů a i k opravě statických trhlin. Množství asi 250 Renault Plus je obsah dolomitického vápna, což je přirozená ochrana proti mechům, řasám a plísním. Přítomnost výstužných vláken nám zvyšuje její odolnost proti prasklinám. A tímto je samozřejmostí i zlepšení modulu pružnosti, což se rovná vyvážené přizpůsobilosti teplotním změnám a jejímu vytvrzování se sníženým vnitřním napětím. Hlavní nezdílnou výhodou je možnost její aplikace v tloušťce od 3 do 30 mm. Je také vhodná pro následné nanášení vápenných vrstev. Má vynikající přilnavost, stejnoměrné zrno při filcování a u aplikačních firem snižuje náklady na metr čtvereční celkových omítek při použití jednoho materiálu. U prodejců je to úspora místa ve skladu. Kde asi 250 Renault Plus použít? Jeho univerzálnost je jak ve vnitřním, tak i venkovním prostředí s možností nanesení vrstvy od 3 do 30 mm a to je řadí mezi top produkty ve své kategorii. Tento jeden materiál můžete použít při celé rekonstrukci objektu, a to od vyplnění drážek po elektrickém vedení, instalaci vodovodních rozvodů a taktéž při nerovnosti ploch. Dá se aplikovat i jako stěrka nebo štuková vrstva, která se následně upraví filcováním. V případě nutnosti je možné do této omítky vložit armovací tkaninu odolnou proti alkálím, která ještě zvýší odolnost proti praskání, například při změně dispozičních řešení daných objektů. Hasi 250 Renault Plus se dá také použít na opravu bosáží a šambrán, kde její hlavní předností byla již mnohokrát zmiňovaná aplikační vrstva od 3 do 30 mm a obsah vláken k eliminaci tvorby prasklin. Její nezdílnou výhodou je snadné zpracování jak při tažení římsového profilu, nebo její jednoduchá modulace. Při rekonstrukci starých objektů ji můžeme taktéž použít k omítání původních dřevěných stropů, kde na prkený podhled byl připevněn rákos, rabicové nebo keramické pletivo. Před započetím provádění omítek je nutné zkontrolovat únosnost podkladu, a to jednoduchou zkouškou, ke které nepotřebujeme žádný přístroj, jen hasi 250 Renault Plus a perlinku. Povrch očistíme od nesoudržných vrstev, zvlhčíme vodou nebo v případě nutnosti napenetrujeme přípravkem Hasit PP 201 Silica LF. Na takto připravený podklad naneseme zubovým hladítkem Hasi 250 Renault Plus, a to na plochu 50 x 50 cm a vložíme armovací tkaninu o velikosti 60 x 50. Kde necháme 10 cm volných a plochu přestěrkujeme. Minimálně po 3 dnech se provede zkouška otrhnutí. Tkanina se uchopí za 10 cm volný okraj, který potáhneme pod úhlem 90 stupňů z renovační omítky. Při únosném podkladu zůstává mřížová struktura na staré omítce přídržná a podklad je tímto způsobilý pro další rekonstrukci. V případě nesoudržnosti se nám podklad odtrhl i s materiálem Hasi 250 Renault Plus. Zde je nutno ho dále upravit, a to jeho přebroušením až na soudržnou vrstvu, následnou penetrací nebo i odstraněním. Mnohokrát let je ověřená systémová skladba jak v interiérech, tak v exteriérech, a to s možností použití při rekonstrukcích novostavbách,
tak i památkově chráněných objektech se skládá. S přípravou podkladu, a to jeho penetrací materiálem hasit PP201 silika LF, pak již následnou aplikací omítky asi 250 Renoplus, s možností vložení armovací tkaniny, odolné proti alkálím a dalším přetažením tímto samým materiálem jako štukovou vrstvou. Hasit 250 Renoplus spolu se silikátovým nátěrem hasit PE228 silika Tesol již řadu let odolává povětrnostním vlivům na evangelickém kostele ve Valašském Mezříčí, tak i na dalších stavbách celé České republice. Thank you.